Obyvatelům Karviné i ostatním návštěvníkům města nabídla organizace PZKO další ročník dolenského gromu. Program na scéně i mimo scénu sestavili organizátoři tak, aby si všechny generace přišly na své. Láká mě tady polská skupina Bajm a ještě Katarína Knechtová. Nejvíce mi tady líbí asi atmosféra, ty kapely, pak mám tady hodně známých. Bardzo się cieszę na zespół Bajm. Je dobrá hudba, dobří přátelé, dobré prostředí. I don't know the group, but... Neznám tyto kapely, ale věřím, že se mi budou líbit. Navazujeme k tomu, co bylo loni, předloni, to znamená, snažíme se pozývat hlavně rockové kapely, které kdysi začínaly a dneska se vrací jakoby takový dinosauři po těch letech a prostě lidi na ně kdysi byli zvyklí chodit a dneska si zase rádi přijdou podívat. Hlavní hvězda je jasně, že Bajm z Polska, která má za sebou 35 let koncertování, jsou dneska známí nejen v Polsku, za necelý měsíc jedou na koncertní turné do Londýna, pak do Spojených států. Přijela známá skupina Blue Effect s Radimem Hladíkem, no a přijeli i mladé skupiny, to znamená naše mladá polská skupina se založí No Miracle s novými Bocek a taky ze Živce Limandy a Clock Machine z Krakova. Lidé se dobře bavili až do noci a zatímco se na pořádání a organizaci prvního ročníku podíleli 3 lidé, letos se o celý průběh festivalu staralo přes 50 dobrovolníků.